du Video teď? Víš, že co? Ukaž mi to. Pojď. Ne. No ahoj, to jsme dostali od tatínka. Někdy krušnu myšku. To se máme, že jo? A toto teď vyrostlo z nory. Tady máme dvě malý. A jednu velkou, viď? A tato by měl být veliký. Veliký potkan. A on, když se na něj sahá, tak on se netka začne mít... Viď? Pojď do ruky. Pojď. No ten je krásný. Jak medvídek vypadá. No. No, malej. Tak pojď, Miško, ukaž nám, jak ho bereš do ruky. No už budeš ven. No budeš ven. Večer tady pěkně ramplovali. Myšelka nemá nic jiného, než má v ruce ty myšky. Linka spíká. Ty jsi šikovná. Jak máš ty kámo? Ty jsi na pupku, ty. To jsi ještě roztomlá, doufám, že tam se vidět. Jsi krásná. Úžasný. A má jméno? Jmenuji se, jak jsem chtěla říkat. No ty už se pojmenovala několikrát, Máčku. Ta už leze, se jde podívat na tebe. To pojď ke mně. No, dobrý už. Malýho vezmu a bude tancovat. Já se mu kouknu jenom na zadeček, ukáž? Jo, to je kluk. Pojďme, holko. Čička. No, dobře stačí. Teď toho kluka. Podle mě, ta písnička, co teďka hrajou, je u mě vytvořený hit, protože to je přesně ten typ písničky, který když se vůbec nikomu nelíbí a slyší po 100 miliardy, tak už se normálně začne líbit. Že jo? No to je krásno. Můžeš jí pohladit. On mě nemá ráda, i tebe. No, to je moc krásná, moc inteligentní. No, ale ta velká by jej skočila. Já si vezmu tu velikou. Prosím ti, co si dáneš ty kámo, ty jsi příšera. Ach, jsi štěstvá, tak potěkujte, zbudíme Mirelinu. Jestli se zase Mirelina neprobudí. Tak čau.